Chihuahua. Na světě je trailer k remakeu oblíbené disneyovské klasiky Lví král. Film bude v Česku uveden do kin v červenci příštího roku a už teď se očekává extrémní výdělek. Vždyť jenom samotný trailer vidělo celosvětově za prvních 24 hodin přes 220 milionů lidí, čímž se stal po traileru k filmu Avengers Infinity War druhým nejsledovanějším v historii YouTube. Studio Disney jde s dobou a modernizovat pomocí nových technologií se snaží i další oblíbené klasické animované pohádky. Režie nového Lvího krále se ujal John Favreau, který už sklízel úspěchy s remakem knihy Džunglí. A na co se diváci mohou po 25 letech těšit? Nová verze bude více realističtější. Na druhou stranu se tím ze snímku ztratí klasická disneyovská animace a roztomilost. Diváka ale vtáhne více do reálného světa. Předělávce staré verze fanoušci nepřijdou o hudbu z dílny Hanse Zimmera. Zazní 4 z nejznámějších songů. Na úpravách nového soundtracku se podílel Elton John, Tim Rice a Beyoncé, kteří připravují i novou závěrečnou píseň. V originálním znění se můžete těšit i na známý vyprávěcí hlas Mufasy. Jeho nadabování se totiž opět ujal James Earl Jones. Remake by měl být naprostou kopií Lvího krále z roku 1994, takže nebudou chybět známé scény, narození malého Simby a křtící rituál, nebo typický východ slunce nad džunglí. Přestože tvůrci studia Disney pustili do světa zatím jenom trailer, už teď nová úprava sklízí jednu chválu za druhou. A co na ní říkáte vy? Napište nám svůj názor do komentářů.